No, kuchyňka, parádní, co by chybí? Nic. Tak, takový home office tady. Ložnice. Meditační chvilky. Rituálky. Agua de Florida. Trochu přírody. Trochu šamanismu. Trochu domová. Jo, jo, jo. No, dárečky. Malý model džungle. Čtecí koutek. Domácí knihovnička. Balkonek, skříň, kde jsou všechny věci. No, takže toto je moje oáza klidu.